se těší. Už se to tam vaří, už se to tam chystá. A svatý Václav právě teď říká, otevřete bránu! Statečným Čechům! Univando! Tohle je lepší nouze. Tohle je dobré. Jak se nechá? Tohle je pěkný. Tohle je dobrý, ale. No, se budeme i čítit. Tak Petro! Hoď! To je luxusní model. Mají to číslo ještě. Aha. Tak prosím. Aby vás nevzali sebou. To je nová. No a tady, tak to bude veliký, to bude veliký. No. UMK, jo. Ještě. Počkej, mě ještě zajímá to BMWčko, vůbec. Česká televize pozvolní tempe. Nic neriskuje. A diplomaté, ano. Na závěr odjíždějí diplomaté. Ten Černok tam vnitř. Poslední. Přátelé, děkujeme, že jste spolu s námi vyslali Transpraban 2009 na jejich cestu. Já vás za sebe můžu pozvat na program posledního dne festivalu Vyšehrádky, který probíhá dnes na 3 scénách. Na louce před Pulkrabstvím je připraveno putovní dětské hřiště, kde můžete prožívat české státní svátky, zakládat s Masarykem Československou republiku a od 3 hodin můžete vidět jedinou pohádku na světě, která se hraje v Trabantu a jeho okolí. Je to pohádka o tom, která Tatíček Masaryk